Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z Zeri Foundation. Já jsem se tady trošku zase rozestavil. Krapánek. A máme nové čtvrti. Dvě nové čtvrti zde máme. Nový kostel. Hezký nový kostelík. Pořádný. Vůbec se sem nehodí. Hej, farby. Tady se sbírají bobule. A máme tady kostelík. Pořádně velký, hezký, modrý. Tady máme kostelík červený, tady modrý, tady máme klášter. Jo, rozrůstá se nám to. Máme 600 lidí. Já jsem si říkal, jako co teďka budu v tomhle videu dělat, jo? Protože předtím to bylo jako kostel, pak klášter, pak 500 obyvatel, nebo 300 obyvatel, 500 obyvatel, no tak... Nebudu každou stovku tady nějak oslavovat. Necháme si další takový jako prohlídkový video na 1000 obyvatel, to snad zvládneme. Já jsem se, myslím si, že dostal docela solidně z... No, solidně, no. Dostal jsem se z krize možná trochu, i když teď jsem se zase rozestavil, protože jsem koukal, že mi přibývají prachy, tak jsem začal hodně stavět. Máme pár dalších budov, hlavně ten kostel a... Tady je jeden kostel, tady jsem postavil prostý kostelík, protože tady těm lidem to chybělo evidentně a ano, všichni už jsou uspokojení, výborně. A tady už byl postavený. Dobrá, co jsem ještě udělal? Jedna taková věc. A nefunguje to, myslím, že. Mimochodem, opět jste mi psali, udělej tady červený zóny, jo, aby nechodili tudyma, ale chodili tudyma. Ano, já jsem to udělal a ty lidi nechodili tudyma, ty lidi tam nechodili vůbec, ta budova byla zablokovaná, hromadilo se tady med, hromadily se bylinky, ty lidi byli úplně totálně naštvaný a nikdo tam nechodil, ty cesty postupně zmizely všechny, jo. Takže to nefunguje, to za prvý. Za druhý zřejmě mají naprogramovaný ten pathfinding přes tyhle ty budovy, což jsou... jako ono se to tam jmenuje. Myslím, že komnaty se to jmenuje. Takže ten pathfinding, hledání cesty tady přes tyhle ty komnaty. A to za prvý. Za druhý, tohle jsme si ukazovali minule a ano. Tady jsem taky nakreslil červenou zónu. A nefungovalo to. Ty lidi nezačali chodit tudyma, ale obcházeli to. A ani teďka... Když jsem to zrušil, tu červenou zónu, tak se nevrátili k té původní cestě, nevytvořili novou cestu, ale furt chodí po té staré. Takže ten pathfinding té umělé inteligence, jak jsem říkal minule, prioritizuje tu vlastně už stávající cestu před tím, aby si to udělalo cestu novou. Což je trošku rozbitý. A abych se vrátil k tomu klášteru, tak... proč jsem tady postavil trhy? No, protože když se podíváte na ten klášter, tak on slouží zároveň jako domy pro obyvatele. Ano, máme tady bratry. Bratry v triku, bratry včelaře a bratry blinkáře. A pak tady máme lidi, kteří tady bydlej. Jo, jednak tady bydlej ty bratři teda. Ne všichni. Protože jsem trošku úplně nevychytal. Teď bych si na to dával už pozor na obyvatele. Hele, už tam... Štěstí stouplo zase trošku. Se potácelo 59 a teď zase 72. Ale bydlí tady normální lidi v těch komnatách. Problém ale je, když si podíváme tady na náš seznam lidí, tak dole máme včelaře. Nechci. Dole máme včelaře a všichni jsou naštvaný. Všichni včelaři jsou naštvaný. Mimochodem mám výběrčí daní, k tomu se dostaneme. Dneska víte, to bychom si taky mohli projít. Včelař má nenaplněné... Všechny, úplně nenaplněné všechny potřeby. Proč? Všichni včelaři. A sledoval jsem to, ani jeden z včelařů, vidíte, mohl bych se podívat na bylinkáře, ani jeden z včelařů to neměl nikdy naplněný, nikdy nebyl pro jídlo, nikdy nebyl v kostele, nikdy nebyl pro vodu, a tak dále. Je zajímavý, počkej, schválně bylinkář, jo, bylinkáři taky. Je zajímavý, že jste... Mé pracoviště je plné, mé pracoviště je plné, mé pracoviště je plné.
Aha. To je pracoviště plné. Vy tam máte 101. Kde mám bylinky? Dvěstě jedna, OK. Bylinková pohotovost! Hele, já myslím... No, počkej, co máme tady? No, tady už máme bylinky. Jdou tam dát dvakrát? Schválně. Kde jsou dole někde? Tady. Jdou dát dvakrát. Dobrá, přeneste tam bylinky, to za prvé. Za druhé, máme tady ještě nový další skladiště, to jsem postavil zde. Tam jsou věci. Tady jsou věci. Aj. Máme plno. Tady máme další skladiště. Tam jsou taky věci. To je plný, všude jsou. Počkej, tady by mohly být sklady. Tady bychom to mohli přesunout do tělen z těch. Do tělen z těch starších oblastí. Tady bude prázdno určitě. A tady jsou taky bylinky. Šajt. My nemáme trh na bylinky, že jo? Já tady mám trh na med, myslím, že. Ne, na víno. Ale víno získáváte pouze od těch, z té audience. Nevadí, hele, uděláme několik trhů. Zase po jednom teda budeme muset dělat, což je trošku škoda. A máme taky jako náměstí v podstatě, ale další... bychom to mohli udělat tady. Co vy na to? Já myslím, že jo. Trh s luxusním zbožím, 150 zlatáků. To je drahý. Zelenou, bylinková bude zelená. Budeme to držet takhle jednoduše. To za prvé. Nebudeme tam dávat žádný sudy a tohle, to už nepotřebujeme. Sudy jsou pro tuhle nádheru, myslím, že. A ty nádhery máme tolik, že už vlastně nic odemykat nemusíme. Tak. Máme luxusní zboží, ale my jsme to udělali tady. Jo? Další uděláme kde? Další bychom mohli udělat někde tady. Co je na to? Já myslím, že tady je úplně ideální místo k tomu. A je úplně perfektní. Připoj to tam, dej to sem. Tady si to hezky seřadíme, aby to bylo... Aby jsme pak věděli. Pak tady musíme postavit. Tady vůbec nejsou žádný ty luxusní suroviny nebo něco. Teď otázka, jestli to vůbec na luxusní suroviny, že? Jestli ta bylinka, jestli ty bylinky jsou... Počkej, tady by mohli přenést bylinky. Tady máme zase hadry. Máme tady ještě jedno skladiště někde nějaký. Mi neříkej, že tady nemáme skladiště už. Já jsem na ty skladiště úplně pozapomínal. Hele, tady nemusíte mít tolikrát oblečení, možná si říkám. Co vy na to? Nebo možná tady nemusíte mít bobule, ale já bych to chtěl dát sem, ty bylinky. Tady máme jenom jedno skladiště, ty bláho. K tomu se taky dneska třeba dostaneme, abych vám povyprávěl o skladištích a o tom, jak jsou důležitá. Protože hrajou poměrně podstatnou roli. No tak co sem dáme? Hele, na ryby kašleme, těch rybářských chýší je tady dost, oni si to přinesou z těch chýší přímo, co? Co vy na to? Já myslím, že jo. Nový skladiště už tady teď neudělám, to je na prd. A nebo hadry, máme tady hadrárnu vůbec? Nemám, tady máme jednu, ale to je na prd. Hele, hadry tady potřebujeme, ryby tady nepotřebujeme. Tak mi sem doneste bylinky, šup. On to se možná někdy donesou. Takže to je jedna věc, tohle zavři. Ale potřebujeme tady udělat trh. Trh, to bude sranda tady s trhem a... S tím se dostaneme ještě k další věci, které vám dneska povím. A to možná bude stačit asi. Zase vám nemusím říkat úplně všechno, že? Byste měli taky důvod se koukat na další videa. A jo. Teď se nám to rozrostlo trošku. No a... jeden vesničan nemá kde bydlet. To se docela hodí teďka, ale... To se teda v skutku hodí, protože... My se podíváme na... Co jsem to chtěl udělat? Jo. Tady, těm bratrům. Takže... Tohle je zabagovaný. Tohle je zjevně zabagovaný, protože jsem to hrál přes už 4 hodiny s tímhle, co jsem si toho všiml, nebo 3 hodiny minimálně. Co jsem si toho všiml, že oni jaksi jsou nespokojení a nějak se jim to jako nezlepšuje. Studnu tady mají, nevyužívají. Postavil jsem jim tady dokonce trh, jo, mají tady jeden trh. Je 50 oblečení, kde to tady berou, ty bláho, to musí brát tady odsaď někde.
50 oblečení a nic se neprodává, nic z toho oblečení se tady neprodává, to je neskutečný. Prodává se tady jenom bobule trošku, ale to jsou lidi, kteří chodí odsaď, že jo. Ono to je jedno, ono se to bude hodit do budoucna, tady budou další obytné zóny, jo. To je v pohodě, ale nevyužívají to, asi takhle, proto jsou naštvaný a snižují vám průměr, parchanti, hele. 50, jenom 50 vesničanů postrádá jídlo, to buď se všichni hnedka najedli najednou, anebo jsem udělal něco dobře, nevím. Hele, už odnesli bylinky a už můžou makat. Super. Super, super. Takže bylinky se dostanou všude možně. Jo. Dobrá. Tak. Co se týče... Já jsem chtěl ještě o něčem mluvit a už jsem zapomněl o čem. Co se týče skladišť ovšem. Skladiště jsou potřeba stavět tak nějak průběžně a postupně a podél toho, jak se rozšiřujete a hlavně jich potřebujete stavět víc. Tady jsem to si začal poprvé jako uvědomovat, tak tady mám 3. A tady jsem to začal taky nějak více řešit. Řekněme, že já mám tady sběrače, jo? Tohle jsou sběrači. Ty sbírají bobule, tady jsou sběrači, ale tady jsem dlouho žádný sběrače neměl, teď mám tady. Tady jsem tady někde v blízkosti tady těchto čtvrtí dvou, já tohle beru jako dvě čtvrti, protože tady mám jednu sérii trhu a druhou sérii trhu, tohle bude jako větší čtvrt ještě. A neměl jsem zde zdroj bobulí, no a teď, jak jsme si říkali minule, ten trhovec musí prostě tady procestovat až k tomu, k té chýši tady, že si to vezme buď to u nich, anebo, pokud máte skladiště, jako třeba takovýhle, kde to máte přiřazený, tak oni budou dávat do toho skladiště, ty skladníci, nebo ty nosičové, no nosiči, a ty vaši trhovci nebudou muset chodit přes půl města, ale stačí tady kousek, dva bloky a už jsou u trhu, kde jsou bobule. My žádný bobule nemáme, protože je těch bobulí, ta poptávka je obrovská. A když si vezmete, kolik my máme trhů, to jsou v podstatě, ne všechny, ale naprostá většina těch trhů s červenýma stanama, jsou trhy s bobulema. Takže já tady vidím tak kolik, 5, 10, 15, 20, 25, možná k 30. A jestliže jich mám 25 a v každém budou 4 bobule, tak je to přesně těch 100. A což samozřejmě nejsou, protože třeba když si klikneme na tuhle chatku, tak tady jich je 13. Tady jsou 2, tady jsou 3 a tak dále, jo. Takže to znamená, že spousta trhů je prázdných a samozřejmě to znamená, že spousta těch trhů je prázdný. Tady mám trh, myslím, že tady bobule je prázdný. Myslím, že na žádném trhu nenajdete bobule. To bych jich potřeboval, tu produkci, daleko větší. Jak jste mi teďka psali někdo v komentářích, ono úplně se tady ještě nehraje, nebo úplně asi nefunguje ten... jako měl by to fungovat, psali to na Wiki, 86, psali to na internetu, samozřejmě co píšou na internetu je pravda, že, vždycky, ale psali, ale bylinky, že, tohle k tomuhle se dostaneme, že to funguje, respektive tyhle lidi, kteří bydlejí tady, Karl třeba, náš jeden ze starších, tak by měl vyžadovat jakoby lepší suroviny, přesně jak je to třeba v ANO hrách, jo, v sérii ANO. I ze začátku mi stačí ryby, pak už chtějí nějaký maso, nebo jako maso, zvěřinu třeba, a pak chtějí už nějaký lepší, chtějí k tomu koření, chtějí k tomu další věci a tak dále a tak dále a tak dále. A čím větší vlastně, nebo čím lepší věci mají, tím vlastně víc upgradujou. Jo, takže tady máme upgradeovaný. Ono to tady prej ale nefunguje, takže vám stačí třeba bobule. A vzhledem k tomu, že nefunguje další věc, a to je jakoby nějaký, a nevím, jestli to bude fungovat, nebo nebude fungovat, nebo je to v plánu, nebo není, nebo je to prostě bug, nebo to je záměr. Tak třeba tenhle keřík, jak už jsem říkal, několikrát jsem považoval za to, že postavím jednu chatku k jednomu keříku. No, není to tak, můžete jich postavit klidně 50 k jednomu keříku, je to úplně jedno. Můžete jich postavit 100, když se vám tam klidně vlezou, jo? V tom problém není. Problém je, že to bude vypadat hnusně to město, takže záleží, jestli chcete hrát na efektivitu nějakou, což... Klidně můžete vlastně začít
těžit nebo sbírat jenom bobule a vykašlat se na všechno ostatní, vykašlat se na farmy, mlýny, pekárny a vykašlat se na rybářský chýše. Vykašlat se můžete i na lovecký chatky, tady tu chatku, která dělá zvěřinu. Mimochodem kůže zatím ještě k ničemu, pokud jsem tak nějak jako dobře viděl a tohle tak nefungujou, nejsou k ničemu. Hele, kolik máme peněz? Hele, 1000 plusů, no to je krásný, už jdem na to. Dobrá, já teďka se potřebuji dostat k jiný zásadní věci a to je bydliště a pracoviště vašich lidíček. V naprosté většině města mýho tady, což je asi... asi takhle. Kromě těchto dvou čtvrtí a kromě teďka tady tyhle čtvrtí a v posledních pár domečků tady a pracovišť jsem na to úplně kašlal. Na co jsem kašlal? Na to, že když my si teďka tady vybereme všude bylinky a chceme přiřadit trhovce, no tak klikneme, celou dobu jsem klikal, prostě jako přiřadíme, ok. Žena 942. Taky by si mohli rozšířit tu nabídku těch men, nebo ten word list na ty jména. Female 942 je fakt blbý. Jo, tahle ta žena bude pracovat na tomhle trhu. Teď otázka, kde je ten trh. To je další věc, která mi tady chybí. Já musím udělat video. Co mi chybí ve Foundation? Protože mi toho chybí docela dost. Co mi chybí ve Foundation? Třeba mi tady chybí tlačítko, který máte tady. Proč to není tady? Následovat vesničan. Nebo klidně jako... se k němu přesunout, jo? Já se teďka k ní můžu přesunout, protože jsem jí přiřadil na to pracoviště, tak mě to přesune na to pracoviště, kde ona je teďka, jo? Boom. No nepřesune, protože ona tam není. Ono mě to přesune, až ona tam přijde a jako nastoupí do té práce. Tady by mělo být tlačítko vstup do toho. Schválně, hele, uděláme to jinak. Otevřeme se tam pracovišť. Tady to je, jo, mimochodem, tady to je. Tady bych potřeboval takového filtrování normálně. Zobrazit jenom neobsazené, zobrazit obsazené, zobrazit jenom podle určitého typu, že jo. Seřadit. Tady mají řazení. Proč to není tady? Ne, to bude samostatný video. Doktore, ticho, to bude samostatný video. Neplejtvej si témata. Rybář. Proč je prázdný rybář, sukra? Protože mi odcházejí lidi. To je proto. Oni vám odejdou a ono vám to nějak ani neřekne, odkud vám odešli. Trhovec. Tak. Hele, trhovec. Počkej. To je hodně starý trh, to ne. Trhovec, tak. Stánek s luxusním zbožím. Výborně. Počkej, ale tam by neměl být někdo přiřazený v nějakým z nich. To je jedno. Jo, to jsou ty dva postavený, ten rozestavený se tam ještě nezobrazuje. Výborně. Tak, zde máme stánek s luxusním zbožím. OK. Otevřeme si to, tebe zavřeme. Zde je ten stánek. Přiřadíme volného občana, žena 1557. Mrkneme na ní a podíváme se, kde bydlí. Nepodíváme se, kde bydlí. Ona totiž nikde nebydlí. Ta hra to dělá chytře. Já jsem v minulém videu řekl jednu blbost. Nebo myslel jsem, že to tak je. Ono to tak částečně je, ale vlastně není. Minule jsem řekl, že ta hra nepřiřazuje vesničany k tomu pracovišti podle vzdálenosti od toho pracoviště. To znamená, že automaticky nebere, nebo primárně nebere ty, kteří jsou nejblíž. Bere. Ano, bere. Jen je musíte mít blízko, jo? To znamená, když postavím tady trh, ale tady není žádný nezaměstnaný obyvatel, tak samozřejmě, že mi to vezme toho nezaměstnaného odsud, protože nemá co jiného, nemá jinou možnost ta hra, jo? Logicky. Takže vy si musíte dávat pozor na jednu zásadní věc, a to, že když tady začnete stavět nějaký budovy, jakože farmy, pekárny, mlýny, trhy a další věci, kde potřebujete zaměstnance, ale obydlí stavíte až tady na druhém konci města a ty noví vesničané, kteří vám přicházejí, začnou bydlet tady, tak se nesmíte divit, že ten člověk, který bydlí tady, bude chodit celou cestu. Ano, díky za automatický uložení, bude chodit celou cestu takhle sem,
Tady odpracuje 5 vteřin a zase celou jsou zpátky domů, jo. Ta efektivita práce bude nulová. To znamená, když si podíváme, já jsem tady naposledy něco, co jsem tady dělal naposledy? Ovčín, myslím, že. Když si podíváme, tak zde mám, zde mám pána 1664. Pane 1664, kde bydlíte? Tady, výborně, ano. Takže on to má do práce strašně blízko. Tady navštíví trh. A kde má studnu? Aj, sakra, studnu jsem zapomněl. Tady má studnu. Tady ještě jedna studna, nikde není. Tady je druhá studna. Tady jsem zapomněl studnu. No, nepovědej. To jsou mi věci. Dobrá, postavíme studnu. Vydržte, jedna studna, už se to nese, tak výborně. Jo? Takže vaši obyvatelé musí bydlit blízko. To samý, já jsem teďka tady stavěl novou rybářskou chýši. Jenže začal jsem primárně dělat obydlí tady. A teď samozřejmě je blbost, aby ten člověk, co bydlí tady, pracoval tady. Takže jsem musel tady taky něco rozestavit. Takže kde bydlí tady žena 1062? Tady, výborně. Ne, v té chýši tady sběračský, ale tady v tom baráku. Nebo v tomhle baráku, to je jedno. Jo? Takže to je zásadní věc, na kterou si musíte dávat pozor. Když přiřazujete lidi k jednotlivým pracovištím, k jednotlivým zaměstnáním, k jednotlivým místům. Tahle žena, a proč jsem říkal, že tahle hra dělá fikaně? Protože já tady mám spoustu, když se podíváme na ty mý obyvatele, nezaměstnaný. Je to dobrý sledovat, nevím, jak by to šlo udělat, aby vám to nějak ta hra jako napověděla, ukázala, nebo máme jeden docela šikovný, v uvozovkách šikovný, nástroj po ruce, který nám může pomoci v tom, abychom zjistili, odkud ten vesničan je, kde bydlí a jak daleko bydlí. No, když se podíváme tady na ten náš trh, který je... který je neobsazený a dáme si tyhle tři tečky, tak nám to nabídne naše nezaměstnané. A napíše nám to bydlí v a tohle to by měla být vzdálenost. Bylo by fajn, kdyby to tam byl celý ten text? to by bylo docela jako super. Teď je to v podstatě asi k ničemu, respektive pokud typuju dobře a odhaduju dobře, tak je to seřazeno podle vzdálenosti, což znamená, tahle sběračka bude nejblíže a tenhle bude nejdále. Pojďme to vyzkoušet, hele, 1700, jo počkej, jo ale oni mají to. Počkej, 176 sběrač. Oni jsou už zařazení. Aha. Tohle je poměrně teda jako šikovný nástroj, ale zdá se být nepoužitelný. Pojďme zkusit zde. Já bych tady měl mít ještě, mám tady něco neobsazeného, farma by tady měla být ještě, jo, jedno místo, ok. Sběrač dřeba. Tohle. Tohle mi nabízí pouze lidi, kteří jsou zaměstnaní. A ne nezaměstnaní. Ano, protože sběrač 1100, nebo tady, mail 1158 je sběračem. A 1158 zde v tomto seznamu není, protože 1158, to je jak vězeň. V mém případě tady, možná v mém městě to tomu tak bude. Bude tady? 1158, ano. A když ho přiřadíme, 1158 je přiřazen zde a je přiřazen zde. Ale tady se to vykřížkovalo. To zrušíme a tady se to neodkřížkovalo, ok, takže pravděpodobně, aha. A teď by měl být tady nezaměstnaný. 1158 je zpátky, takže ano, přišli jsme na další věc, skvělou, máme výborný nástroj k dispozici,
který nám umožňuje přiřazovat vesničany z tohohle menu. Bohužel všichni vesničané, kteří jsou v nabídce, jsou zaměstnaní, jsou sice v poblíž, ale jsou zaměstnaní. Z nějakého důvodu to nenabízí nezaměstnané. Takže to vlastně úplně k ničemu. Takže stejně si budete muset ručně hledat všechny nezaměstnaný, respektive budete si muset oblížet, kde bydlej. Sakra. Ale já třeba teďka konkrétně, co jsem začal dělat, je, že se kouknu na tohle chlápka, protože je nezaměstnaný, a podívám se, kde bydlí. Bydlí tady. Jo? To znamená, já tady v téhle oblasti, řekněme takhle v tomhle okruhu, můžu postavit něco, kde tenhle týpek může pracovat. To znamená, já asi naplánu tady druhou loveckou chýši, která loví zvěřinu. Já tady mám pár trhů, který prodávají zvěřinu. Proč ne? Mně se líbí ta variabilita, že tady mám prostě nějaký baráček, jo. Tady jsou dřevorubci a lesníci a je tady les prostě takovej. A lovci tam loví. Těm lovcům se možná dostaneme jindy, protože s těma zónama je to takový divný tam. Přijde mi to fakt divný. To je jedno. Jo, takže toho máme volný. Teď když si kliknu na další tady, mají lesničanku, tak ta bydlí zde. OK, super, takže tady můžu zase něco postavit. Když si podívám na dalšího. Chcete vždycky se trošku posunout od toho předchozího zaměření, aby vás to pak to zase přesunulo. Tak ta bydlí v tom stejném baráku, byl si manžele, co já vím. Jo, tenhle bydlí zde, takže tady můžu postavit něco pro dva, nebo tahle bydlí zde, tady můžu postavit něco pro dva, takže nějakou pekárnu, nějaký mlýn, něco prostě. Když si podíváme tady, ty bydlíš zde, výborně, tady jich bude převážně. Jo, a my teďka hledáme. Ty bydlíš zde. Ty bydlíš v tom stejném baráku. A ty nebydlíš nikde, jo? Ona je z těch vesničanů, který nemá kde bydlet. Female 24, wow, to se recyklovalo, ty jména už. Ta taky nemá kde bydlet. A ta taky nemá kde bydlet. A proč jsem říkal, že ta hra to dělá chytře? Já jsem ji minule kritizoval, za to se omlouvám, dělá to chytře ta hra, ano. Protože přiřadila female 1557, která nikde nebydlí. Místo toho, aby přiřadila někoho, kdo bydlí tady, nebo kdo bydlí tady, k trhu, který je až tady, tak přiřadili někoho, kdo nebydlí nikde. Protože může bydlet kdekoliv v současnosti, ano. Což je docela chytrý, si myslím. Teď otázka, teď musíme najít pro tohohle človíčka obydlí. A to nevím, kde udělám. Tady by se teoreticky, ale tady jsem nechtěl u té pevnosti nic stavět, ale bohužel už se teda to nepovedlo, takže vezmeme si tady obytnou zónu. A ono to dost možná bude malý, jako tam možná žádný barák nevznikne, jako. Zkusíme ještě tady podél udělat. Tady kámen se teda těží. Měli by trošku zapracovat na tom FPS, když malujete tu zónu, protože klesá FPS o půlku, když malujete zónu. Mimochodem v současnosti 30 FPS. Spadlo to. Výrazně to spadlo. Jsem zvědavý, jaký to bude, až budeme mít 1000 obyvatel. Ta hra teď musí vypočítávat spousta věcí. Hele, barák se nám staví. Super, a kdo tady bydlí? 1942 a 1805, šajt. A 1557 stále nikde nebydlí. Ne, bydlí, tady se staví druhý. Skvěle, takže trhovkyně naše se přestěhovala sem, nebo nastěhovala sem, takže to bude mít blízko do práce. Jo, to je tenhle trh, paráda. Teď ale musíme najít obydlí i pro tebe, což bude trošku problém, protože tady nemám kde co už jak postavit, jo? A to je přesně ten problém s lidma, s bydlením a s pracovištěm. Oni musí cestovat, oni totiž chodí, oni mají nějaký režim. I když vy ho tady v podstatě jako nevidíte, nemáte ho nějak napsaný, není to jak třeba v RimWorldu nebo v Oxygen Not Included, že máte od x hodin do x hodin práci, pak máte odpočinek, pak máte relax, pak máte spaní. A to tady není samozřejmě, to je asi zbytečný, aby to tady bylo. Ale mají nějaký režim, který oni dodržují. To znamená, oni jdou domů, pak mají nějaký ty potřeby, takže jdou na trh, se nají, jdou si pro oblečení, jdou si pro vodu, pak jdou do práce, jsou to trhovci, takže něco prodávají, takže jdou do toho pracoviště, kde
to naberou to zboží, jdou zpátky na trh a z trhu jdou zase třeba domů a takhle to rotujou furt dokola, že jo. A samozřejmě pokud oni budou muset jednak chodit domů přes půl města a jednak pro to zboží, který prodávají přes půl města, tak nic neudělají. Tak nic neudělají, hele, štěstí se nám pozvedlo, už chybí jenom 35 vesničanům jídlo, to je krásný. 98 teda postrádá to luxusní zboží, to by tam taky mohli jako napsat klidně, nevím. Nemuseli tam dávat jenom ikonku. A to se ale brzo změní, jakmile rozjedeme tady ty trhy. No, schválně koho to přiřadí. Já myslím, že to přiřadí někoho, kdo ještě nebydlí. Ne, jo, vidíte to? Tuhle to přiřadilo na trh sem. Tady, tenhle ten. To je nesmysl. To je nesmysl. Šup, tebe dáme pryč. Já jediný, co si myslím, že by mohlo jít možná, je tak tohle to zrušit tady, víte co? Víte jak tohle zrušit. Přestaneme tady těžit, přestaneme tady zalesňovat. Tak, ještě tohle. Ještě tady. A postavíme tady. Zkusíme to tady postavit, uvidíme. Tak. Třeba se tady něco postaví. Pokud ano, bude to výborný, protože budeme moc tady poslat trhovce. Nebo budeme tady moc zaměstnat trhovce. A ono ze začátku jsou to sice jenom dva lidi, co tam můžou bydlet. Ale postupně to budou čtyři lidi. Takže to je. To je tak. Kde jsem postavil ten další trh? Víte někdo? Pamatujete si to? Já si to nepamatuju. Trhovec, to nejsiš ty, že ne? To je stánek s potravinama. To nechci. A to bych taky měl asi přiřadit brzo. Jo, to je tenhle ten. Dáme ti bylinky. To je tenhle ten. Jo, a zde, okej. No, zde zaměstnáme někoho odsaď, jestli tady někoho ještě mám, to nevím, myslím, že už tady nemám nikoho volného. Ale místo by tady teoreticky mohlo být. Vy bydlíte teďka tady. Musíte si taky dávat pozor na to, jak stavíte ty zóny, ty obytný, protože oni se začnou stavět, až vám začnou přicházet lidi, jo? Až máte nějaký lidi, kteří nemají kde bydlet, tak se to začne stavět. A začne se to stavět v tom pořadí, v jakém to nakreslíte. To znamená, pokud my, nebo namalujete, pokud namalujeme tady zónu, namalujeme tady zónu, namalujeme tady zónu, tak ty první lidi, kteří přijdou, začnou bydlet tady, ty další lidi tady a pak až nakonec tady. Jo? No. To bude asi všechno pro dnešek. Bude to držet zkrátka, už je to delší, už je to dlouhý až. A jo, budeme doufat, že se tady něco postaví, ale zatím nám nechodí lidi. To trošku urychlíme, FP se jdou dolů, rychlost jde nahoru. Uvidíme. Myslím si, že by tam mohlo být dost místa, no, při nejhorším budu muset ten plot zrušit. Což mě štve, protože tam byly školky. Lesnický dům se vylepšuje, hele. Tohle zrovna funguje, ale většinou to nefunguje, no, tohle z toho přepínání na tu věc, která vlastně se udála, to je škoda. Jo, jediné, co mě teda štve, je, že plot stojí 5 zlaťánků, jeden nástroj a jedno prkno, dělají si srandu, to je nesmysl, to by mělo stát jenom prkna a čau. A klidně ten nástroj, ale, A nebo ať to stojí jenom zlaťáky, ať tyhle okrasné věci stojí jenom zlaťáky. Jo, musím udělat video, co mi chybí ve Foundation. Ale to bude video někdy příště. Pro dnešek je to všechno. Zavřu všechny tyhle okna. Pro dnešek to bude všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Foundation. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.